V Janských lázních máme s léčbou respiračních onemocnění velké zkušenosti, protože pacienty po pneumoních a obstrukční plicní nemocí a astma bronchiálně léčíme dlouhodobě. V současné době je hodně pacientů, kteří trpí takzvaným postcovidovým syndromem, je jich asi 40-60% všech, co prodělali COVID-19. My máme tři typy léčby těchto postcovidových pacientů. Jednak jsou to lázeňští pacienti, kteří přijíždějí zatím na indikace po pneumonii. Potom máme pacienty na odborném léčebnou ústavu, to jsou většinou pacienti po těžkém průběhu toho covidu. A třetím typem léčby jsou samoplátecké pobyty, kde máme přímo pro ně i program postcovidové léčby. Tento samoplátecký balíček obsahuje 15 procedur, jsou tam každodenní inhalace s Vincentkou, potom tam jsou skupinová cvičení, dechová a kondiční v tělocvičně, jsou tam zábaly na hrudník, na uvolnění toho hrudníku, masáže a plavání. Provádíme kondiční cvičení a dechové cvičení, učíme lidi, jak správně dýchat, jak by správně měli zapojovat bránici a braniční svaly, jak by stužit páteř. Cvičíme dýchání na balónu, cvičíme dýchání v leže, kde se člověk učí vlastně pozazovat pánev, zapojovat správně tu bránici. Učíme lidi cvičit na TRXech s různými pomůckami, jako jsou kettlebelly, balóny, bosu a balanční desky. Naše práce je vždycky vymyslet nějaký způsob, jak jim pomoci. U pacientů po postcovidové pneumonii probíhá zejména respirační fyzioterapie, která je cílená na zlepšení dýchání, zlepšení mobility hrudníků, uvolnění těch svalů, prohloubení dýchání. Nově máme tady také oxygenoterapii, potom většinou indikujeme inhalační terapii s Vincentkou. Disponujeme přístrojem, který v jiných zařízeních není. Je to přístroj SIS, Super Inductive System, vysokovýkonný indukční systém, působí v podstatě jako magnet s vysokým indukčním polem. V podstatě ten přístroj funguje tak, že depolarizuje neuromuskulární tkáň a způsobuje kontrakci svalů. To znamená, v případě pacientů po prodaném covidu jsou problémy hlavně s dýcháním a s oslabením dýchacích svalů, což znamená, že tento přístroj napomáhá znovu obnovení činnosti dýchacích svalů. Používá se to jednak na hrudní páteř a potom z boku na brániční sval. Pro všechny tyto procedury, které jsem řekla, je dobré do lázní přijet. Máme ten unikátní přístroj a zároveň blahodárně působí zde podhorské klima a prostředí zdejších hor je vhodné i pro zlepšení kondice pacientů, protože mohou chodit do hor a je to tady příjemné prostředí.